Krásný den, přátelé. Dneska začínáme trošičku hekticky. A to z toho důvodu, že jsem byl na obědě. Po cestě jsem potkal normálně rojící se mravence. A téma dnešního dílu je úplně jednoduše daný a pevně daný. A jmenuje se Řešte problémy. A řekneme si, proč je dobrý problémy řešit, jakým způsobem se pokusit odosobnit od toho, a proč vlastně všechno tady to povídám. Víceméně, proč se tady k tomu dostávám? Většině se tady jako povídáme o tom, že se lidi v hospodách na něco pořád stěžují a tak dál. A podle mě základní nějakým způsobem věc, jak tady tomu všemu předejít, je to, že se problémy musí řešit. A pokud základní mindset lidí bude ten, že pokud je problém, tak si na něj zanadávám, srazím se s kámošem a zanadávám si na něj a tím to jako hasne, tak zaprvé ty problémy tady budou přetrvávat, takže vy budete akorát frustrovaní a naštvaní. A druhá věc je ta, že se nic nezmění. Jsou věci, které dost pravděpodobně změnit nemůžete, nebo pokud byste je chtěli změnit, tak to musíte dedikovat hrozně, ale hrozně moc času a úsilí. A pak jsou tu často věci, které se dají vyřešit většinou i jednoduše. A dost často stačí jenom vědět třeba komu napsat a jakým způsobem podat tu vaši informaci. A to je přesně to, co si probereme dneska. Já totiž chci vysvětlit lidem to, že řešit problém není to samý jako ukazovat prstem. A to si pamatujte. To proč říkám, že je potřeba si uvědomit, že když řešíte nějaký problém, tak nemáte ukazovat prstem. Tak jde o to, že často je dobrý třeba vůbec zmínit, že ten problém je, protože daná osoba ho nemusí vidět a vy nemusíte říkat, tohle nefunguje, protože tento posral. To není vůbec často potřeba. Tam je to vlastně vůbec o tom, aby si lidi uvědomili, že tam ten problém je, protože ne vždycky všichni ví a vidí ten problém, který vidíte vy. Já doufám, že je to srozumitelný. Já si půjdu teďko zajezdit, dokud je aspoň trošičku hezky. By mě zajímalo, co se tady řeší. To je asi zajímavě. Vypadá, že tady to jako předvolební období bude mnohem horší, než bývalo dřív. Teďko začínají být ty stánky a všichni jako docela dost jako takový agresivní. Což je prostě zloba. A dle mě je totiž hrozně velký problém v tom, že lidi se často neumí odosobnit od věcí, které dělají, řeší nebo tak dál. A to je hrozný problém. A to často vidíte třeba kdekoliv v práci nebo tak dál. Tak dost často člověk, co má prostě na pozici, kde nějakým způsobem zodpovídá za cokoliv, tak musí nějakým způsobem vyvíjet nějaký přirozený tlak na ty lidi pod sebou a nějak to hlídat a kontrolovat. A když to nedělají, tak je třeba upomenout. To je úplně naprosto v pořádku, jak by to mělo být. Ale problém je podle mě v tom, že dost často lidi si to neuvědomují, myslím ty podřízený. Takže to berou jako nějaký osobní útok od toho nadřízeného. A druhý větší problém je to, že většinou tyhle ty vyšší nadřízený nebo tak dál. A stalo se mi to v několika firmách, co jsem měl. A v několika jenom, co jsem nějakým způsobem, dejme tomu, nabízel konzultace nebo takhle něco jsme domlouvali. Často na řídící pozice se dostanete nějakým progresivním vývojem. Což je na jednu stranu hrozně hezký. Na druhou stranu samozřejmě dost často lidi, kteří to prostě vůbec neumí a nemají na to ty soft skills. Tak jelikož ty moje tracky, které mám, tak už začínají být jako dost použitý. A on ještě vydrží dost dlouhou dobu, ale brzo se stane to, brzo může znamenat třeba několik měsíců, se stane to, že prostě jednoho neumřou. A pokud jste zvyklí jezdit na něčem, co není úplně tak jako běžný, tak se to pak blbě schání. A tady ty tracky víceméně v České republice nikdo neprodával. Nebo prodávali, ale v jiném rozměru, než jsem chtěl. Takže, konečně je budu mít doma ve skříni a budu připravený na to, že se mi vyšterou ty moje. Je to jenom přehodit a jezdit. A doba krásně pokročila.
Nejhorší je, že tma jak kdyby bylo 12 a on není ani 8 hodin, protože je prostě úplně příšerný, ale prostě přichází zima. A já už si nějakým způsobem teda učím stávat brzo, takže by mi mohlo fungovat i to, kdybych mohl fungovat nějak večer. Teda přes den. Demence. Tohleto světlo mi dělá brutální fousta a brutální pytle pod očima. Ale podle mě totiž, tady to je tak jako celkový problém toho, že lidi málo věcí řeší. Dám třeba příklad. Já jsem vlastně teďko chtěl objednávat ty treky. Tak jsem koukal na českém internetu, je měl jeden jediný e-shop, což jako super, že je vůbec měl. Ale neměl tu velikost toho potřebu. Normálně člověk by si řekl, tak nic no. A já jsem vlastně zkusil, tak jsem napsal, jestli mají jinou velikost, říkal, že mají jenom tyhle ty dvě. Jsem říkal, jestli by jako nebylo možné je teda objednat, že na to prostě vůbec nepospíchám. A že až budu naskladňovat jako další zboží, tak jestli by to nešlo. No, nakonec to dopadlo tak, že jako majitel prostě říkal, jasný, není problém, bude to tu za dva týdny. Říkal jsem, OK, já si počkám. Výsledek, mám to, co jsem chtěl, oni mají zisk, všichni jsme happy. Tak a jelikož naše takovýto večerní rozpravy zvenku už nejsou, protože prostě sám ven jako chodit takhle večer nebudu, tak tu máme takový jako rozlusknutí z gauče, bychom tomu mohli říkat. A vlastně řekneme si teďko nějakým způsobem, co jsme si dneska všechno řekli, zopakneme si to a pak se rozloučíme. Mám to. Na počtvrtý jsem si vzpomněl. Základní věc, kterou si musíme tady říct, tak je ta, že je takový podivný rčení, že prostě kdo mlčí, tak jako souhlasí. Což potom znamená, že pokud lidi mlčí, tak si všichni myslí, že všechno jako úplně v pohodě, růžový, jednorožci, motýlci a tyhle ty věci. A to prostě nefunguje. Nějakým způsobem apeluju na vás, abyste se naučili jednu věc, a pokud prostě něco v pořádku není, tak je hrozně dobrý, když řeknete, že to prostě není v pořádku. Jo, a jak jsme si říkali, neukazujte prstem, ale říkejte, ten to posral, ta to posral a tak dále. Vůbec ne, o tom to totiž není. Je ideální, když prostě řeknete té skupině lidí, který to třeba řeší, nebo tomu jednotlivci, to je úplně jedno, čeho se to týká, může to být ve vašem osobním vztahu, může to být práce, může být úplně cokoliv. Tak je super naučit se prostě na problémy upozorňovat. Jasný, pokud to na někom závisí, tak dejme tomu, někdo může dostat pojeb, může upadat hlavy a tak dál. Tam jde o to, že pokud vám opravdu záleží na tom, aby to mělo nějaký výsledek, tak to prostě řekněte. Neberte to jako nějaký bonzování, donášení a tak dál. To je přesně to ukazování, to vy neděláte. Vy nejdete a nesnažíte se někoho schodit nebo tak dál. Vy se snažíte prostě vytknout to, že to prostě není dobrý. A to je přesně třeba tady ten případ v restauracích, když se vám zeptají, jak vám chutnalo, tak pokud vám něco nechutnalo nebo prostě něco nebylo v pořádku, tak je ve vašem největším prospěchu říct, co nebylo v pořádku. Vysvětlíme si proč. Za prvé, když už budete říkat ten názor, tak je to super. Hrozně moc vás za to chválím, je to prostě to, protože bez názoru oni se neposunou, nemají ten feedback. Ale je potřeba zvolit vhodnou formu. A to teďko podotýkám, je kurva potřeba zvolit vhodnou formu. Nesmíte začít vulgárně prostě nadávat a takhle. Ne, vy prostě řeknete třeba, jo, měl jsem tady to a prostě tady to nebylo úplně ono. Já si myslím, že by to třeba jako mohlo být tak, nebo řeknete třeba, Tohle to prostě nepřijde mi to rozumný, ale buďte prostě slušní a řeknete pouze svůj názor. Dáte nějakým způsobem ten feedback a věřte tomu, že pokud by takových lidí bylo víc, tak hromada restaurací se třeba jako zvedne se ta jejich kvalita, protože vy jim to řeknete. Ono dost často člověk nevidí sám na ty chyby, který dělá. Já to vidím na své práci, vidím to na tady těch vlogách, vidím to na všem ostatním. Pokud něco děláte dlouhodobě, tak často vám můžou utíkat úplný věci, které jsou třeba jako basic. Samotný by vás napadly, ale tím, jak to prostě děláte rutině, tak vám to nějakým způsobem vypadává. To asi všechno k dnešnímu tématu. Prostě nebojte se o věcech mluvit, nebojte se věci řešit a ono to opravdu nějaký výsledek vždycky má. Nemusíte ten výsledek vidět hned, nemusíte ho vidět za den, nemusíte ho vidět za měsíc, ale nějakým způsobem nejhorší je podle mě mlčet. Nic kamarádi, mějte se krásně a uvidíme se zítra. Čus! První věc, kterou já bych hrozně rád řekl a nechci na ní zapomenout. Ty vole, co jsem to chtěl říct? Ty vole, já jsem tu mluvej.
Už vím. A... Takže... Dokud mi tady nějak narostly. A to, co jsem chtěl jako říct, a nesmím na to zapomenout, jsem na to zapomněl, že vidíte. Tak je to, ty vole. What the fuck, ty vás to snad neřeknu, ty vole. Na potřetí, první, nebo na potřetí, ty vole. Základní věc je podle mě ta, že hrozně moc lidí si myslí, že pokud... Ha, mám to. Na počtvrtý jsem si vzpomněl.